Tak jsme to zase společnými silami doklepali až do pátku. Yes! A teď už večerní odměna v podobě Top Staru. Jdeme na něj. Celeste Buckingham je jeden z mála talentů, kterému se daří vystrkovat růžky i za naše a slovenské hranice. U nás se nikdy příliš neohřeje a když už, taky je třeba před mikrofonem pořádně porožnit. Takže vztah, svatba, děti, práce, prostě kompletní prověrka. Přes 400 podpisů má petice za záchranu folklorního souboru Valášek a připojují se i známé tváře. Důvod je prostý, taneční soubor má 40-letou tradici a teď hrozí, že přijde o střechu nad hlavou. Tip na vánoční dárek. Láďa Hruška vydal knihu Vychytávek, kde najdete 120 nápadů pro kutily, domácnost, zahradu, děti, mazlíčky, prostě všeho chuť. Zbrusunový skvost, který se v regálech určitě dlouho neohřeje, pokřtil režisér Zdeněk Troška. Teď Zbystřit. Pozornému divákovi totiž neuteče, že Michal Kocáb normálně na place vyjel na naší redaktorku. Na férovku. Ona toho tedy bohužel nevyužila, nebo se nám alespoň nepochlubila. Každopádně to proběhlo na tiskovce pražského výběru k jejich připravovanému koncertu, kde si do legendární kapely zaryl jejich bývalý člen Ondřej Soukup. Ženy, ruku na srdce, která z vás někdy nevyužila své ženské zbraně k tomu, abyste dosáhla svého. No příroda to tak prostě zařídila, aby muži při pohledu na ženu tak trochu pookřáli a při pohledu na spoře oděnou ženu pookřáli ještě o trochu víc. A páteční večer pokračuje seriálem Přístav. Krásný večer.